Tak milí přátelé, dneska bude infoart zvenku, protože venku je nádherně, jak vidíte, krásný sníh. Něco vám ukážu na tomto obrazu, ale než se tak stane, tak se pokochejte, jak je to tady na té naší zahradě krásné. Nádherný sníh, nádherné sluníčko, krásný vzduch. Podívejte se. Dokonce nám tady rostou houby. Jsou sice z polystyrenu, to je z doby, když jsem ještě dělal v televizi umělecký kovářství. Pejska tady máme a taky tady máme jednoho uměleckého přítele venku. Vidíte ho? No, není to nádhera. To je umění, co? Tak jdem na ten obraz. To je jeden z mých posledních obrazů. Na něm chci ukázat něco zajímavého, takové zamyšlení nad podpisem. Nikde není napsáno, kde na obraze má být podpis, a na tomto obraze je podpis vlevo nahoře, takže za žádný pravidla vpravo, dole a tak dále, ale někdy ho zakomponujete tak, aby to nenarušilo obraz. Vidíte to? Kdekoliv jinde na obraze by nebyl vhodný, jakoukoliv jinou barvou, takhle to sedí, že ta levá horní zelená barva vyvažuje ten pravý těžký roh. Takže děkuji za vyslyšení a zase někdy. To je fešák, co?